Takže čau lidi, máme tu video, kde chci pušnout 25 000 pohárků a jdeme na to. Jsem tady s mým kamarádem, takže jdeme na to. Chci pušnout zároveň Ali a rovnou můžeme jít na to. Ready, jdeme. Jdeme hrát. Tady si zničíme bednu. Proč ji nevzal? No to je jedno, asi jsme se blbě domluvili. Pojď. Rychle utéct. Bacha tam na toho Spajka, bacha na něj. No nic, tak teď mě úplně vypl tady ten Hank. Doufejme, že až to vydrží. Zkusíme s ním taky pušnout prestiž, to by bylo dost dobrý, aby jsem pomohl kamarádovi pušnout prestiž na šelinu. GG, tak teď jsem to pokadil a my skočíme druhý, jako, což je dobrý místo, i není. Tu start drop, super, neva. Ale je dobrá, i není. Chybí mi posledních 56 pohárků do 25 000 pohárků. No, doufám, že do konce roku bych chtěl dát 1000 odběratelů, takže doufám, že to dáme. Já vám věřím. Dejte to, prosím, pro mě, pro kámoše, který se mnou točí. Jsme spolu natočili jedno videjko, teď bude druhý, to jsme vůbec neplánovali, spolu natočit videjko a teď se to nějak dalo dohromady a právě ho spolu točíme. Jsem měl zabít toho Dynamajka. Dobrý. Bacha teď na toho. Ne. Rychle pryč. No, nevadí, mě zabila. Doufejme, že to teď kámoš dá. Určitě se koukneme na kámošovou účet, protože to je fakt banger. A jestli dáte, tak bude mít 20. prestiž. Ale to ještě víte, na koho všechno má. Pojď, jdeme, pojď, pejsku. Jak na pejska volat. Ty krásu. Pomoc. Co to byl tady? Jsme od sebe úplně daleko a tady pustil nějaký emot. Kdybyste se ptali, je to můj nejlepší kamarád, takže určitě spolu máme hodně nahranýho. Já vím, nevypadá to tak, protože já jsem špatný, on je dobrý, takže no tak já jsem dělal strašnou chybu. Teď jsem dělal strašnou chybu a možná toho dost možná budeme litovat. Doufejme, že ne. Kámoš, hezky. Ne, ale druhý místo, taky místo. Teď se jdeme kouknout na jeho účet, protože to je fakt banger, lidi. Takže už jsme na jeho účtě a koukejte na to, má všechny brawlery.
což jako velká poklona a má 19 prestiží. Tak začneme. Má tu Bula, má tu Franka, Colta, Stua, Mortise, Baze, Emsku, Kita, Perla, Boa, Mandy, Bibi, Dynamika, Edgara, Nadju, B, Siriuse a na prestiži má Berryho. Takže jako fakt dobrý. A chybí mi 48 pohárků do prestiž do 25 000 pohárků. A možná video se protáhne, protože chci dát s tím prestiž, takže no, snad uvidíme. Jako ne za ale za tu Shelly s ním. A spolu popušujeme tu Ali taky, jakože na mém účtě. No, nemám k tomu co říkat, prostě. Kamož je lepší. Má nějakých 43 000 pohárků, což je neuvěřitelně moc. Já jsem to tak... No to je jedno. No, tak teď rychle utíkám, má 36 HPček, teď doufám, že tady na něj nebav nějaký Edgar. Nebav, to v koho. Kdybyste chtěli tady ten emote, jak teď používám, nebo jak teď ho používám, teď třeba, tak dneska vyjde short, kde ho dostanete všichni zadarmo, když si naskenujete QR kód. Určitě ty, kteří ho mají, tak ví, že je to dost toxic emote, takže kdybyste ho chtěli, tak nabíhejte na short, dám vám ho tam hned dneska, nebo už zítra, vidím. Zítra možná pojedu na operaci, mám zraněnou ruku z fotbalu, nevím z čeho vůbec. No a tady to je blbý. Tady to jsme znova, zase nevyhráváme, znova druhý. Koukneme se, kolik chybí kamarádovi na to prestiž 150 pohárků, jako možná pušneme v dalším videu, jestli to teda sám nepušne, tak chtěl bych ho pomoct. Ale no uvidíme, to je protože jak jsem říkal, chtěl bych dát 1000 pohárků, 1000 odběratelů do konce roku 2026. A to bude fakt velký. Jestli to dáme, budu rozdávat brawl passy, budu rozdávat všechno. Takže určitě. A chtěl bych dát taky 50 000 do konce roku. Za tenhle rok už jsem dal neuvěřitelných 25 000, takže teď bych chtěl dalších. Neříkám, že tenhle účet mám od roku 2026 teprve, ale pošnu jsem nějakých těch 20 000 pohárků tak z toho roku, takže to jsem docela dost zkazil. Teď doufejme, že to... Já neumím vlastně hrát vůbec. Neumím, kdybyste mě chtěl někdo potahat takovýho loupáka, jako jsem já, tak můžete. Říkal jsem už vám můj ID. Tady jsme docela v pasti. Dobrý. Tady to jsem zase pokazil. Za tohle mě můj kamarád zrujnuje. No, to je docela blbý. Teď je to docela blbý. Nechceme skončit pátý, nechceme.
Ty rychle zdrhat. A tady je další problém. Zdrej. Ne. Jak vidíte, za 2 jsme prohráli, nebo nevyhráli jsme první místo. Koukejte, koho všechno má na prestiži. Mám si vzít Ems, tak si vezmeme Ems. A on si vezme jako koho. Koupíme ani rovnou nějaký skin, tady ten koupíme, rychle. Rovnou si ho equipnem. A máme ho. On si vezme Ali. Víme, že ani umí tež já, takovej loupák. Video skončí, až pušnu 25 000 pohárků. Tak je název videa, takže jinak to prostě nejde. Hraj. Dobrý, už hraje. No. Kde je sakra zase? Kam zase zmizel? Kam zase zmizel ten koncept tam? Mím se zeptat, kde je ten gold. Ten gold někam zmizel, ale dobrý, už umřel. My tu máme poslední úkol a to je lehký. Konečně jsme znova vyhráli. Chybí mi neuvěřitelných 29 pohárků. 29 pohárků a 25 000. To je něco neuvěřitelného. Dotáhli jsme to až na 25 000 pohárků. Ne, ještě jsme to tam nedotáhli, ale teď už to tam doufám bude. Dneska je ten den. Je ten den, kdy to pušnu to. A teď jsem zabil neskutečně tyka. Celé dojdem pro bedničku, tam je vlevo dole. A pojď. Dobrý. Já ho nezabil. On mě zabil. Tak to já jsem plný blbec. Já jsem blbec. Prosím, ať to přežije. Až to přežije, jediný co chci. Hezky. Hezky. Prostě je neuvěřitelný. Jsem rád, že to je právě on, který se mnou pušuje. Chybíme neuvěřitelných 16 pohárků. 16 pohárků. A to je něco neuvěřitelného. Něco neuvěřitelného, co jsme tady vybudovali za komitu. A ještě jsem vám něčemu nepoděkoval. Ano, je to tak. Dali jsme 100 pohárků. Dali jsme 100 odběratelů. Což je na mě kluka z města jenom. Ne úplně nějak z velkýho, nebudu říkat, kde bydlím, ale je to prostě něco neuvěřitelného. Dali jsme 100 odběratelů. 100 odběratelů, to je neuvěřitelně moc. Takže děkuju moc. Možná, jak asi dobře víte, odkud je tady ta hláška, ano, je od těch kluků, co skáčou přes švihadlo. No, každý den. Jestli mám taky něco takového vymyslet, dokud za mnou nepřijede nějaký influencer, nebo jen tak, prostě. Tak. A my jsme znova vyhráli. Je to skutečný. A chybíme 2 pohárky. 2 pohárky. A to je něco. 2 pohárky.
do 25 000. 25 000. 25 000 je za rohem. Je za rohem. Hned za rohem. Jedna jediná hra. Jedna jediná hra. Čekal jsem, že tohle video bude trvat hodně dlouho a takhle málo jsem nečekal. Stačí nám top 3. Top 3 nám stačí a my ji snad urveme. Teď uvidíte moji poslední hru do 25 000 poárku za EMS s mým nejlepším kamarádem. Jdeme na to. Tady máme proti Taru. Taru jsme zabili. Ne, search. Ale počkal se tam na mě Colt. Tady to nedopadlo vůbec dobře. Top 3 nám stačí, máme top 4 jistou. Tak pojďte. Pojď. Doufám, že nám teda stačí top 3. Prosím. Nic jiného jsem si napsal, než jenom 25 000 poárků. Sebě 5 000 bude něco neuvěřitelného, co dáme. Co dám, tak. No. Ale top 3 jsme. Doufám, že mi to bude stačit. Plus 2 pohárky. Je to tam. Vyšlo to úplně přesně. Na 25 000 pohárků. Lidi, máme to tady. 25 000 pohárků. Je to tady. Legendary Stardrop. Otevírám. 3. Nový svět. Legendary Stardrop. A je tam Star Powerka. To není zase tak dobrý. A tohle video končí, takže čau!